Kromě Pintela a Raggediho se v Pirátech z Karibiku nachází ještě jedno ikonické duo, a to Mulroy a Murtok, britští námořníci, vojáci východoindické obchodní společnosti a piráti. Co všechno spolu ale zažili? To se dozvíte v dnešním videu. Na začátek by bylo dobré si ukázat, který z těchto dvou námořníků je který. Tohle je Mulroy a tohle je Murtok. S Mulroyem a Murtokem jsme se poprvé setkali v Port Royal během slavnosti, při které byl povýšen James Norrington. Jako členové britského královského námořnictva měli za úkol hlídat dok, ve kterém byla loď Interceptor. Svou práci dělali poctivě, ale když přišel Jack, tak se nechali přelstít a on se dostal na loď. Když to zjistili, tak se za ním hned vydali, odvedli ho, ale po chvilce rozhovoru s ním slyšeli, jak Elizabeth Swanová spadla do moře. Mulroy ani Murtok ale neuměli plavat i přesto, že byli členové námořnictva, a tak se na záchranu vydal Jack. Hned poté, co byla Elizabeth v bezpečí, ale přišel James Norrington se svými muži. Mulroy nechtěl, aby to vypadalo, že mají cokoliv s Jackem společného, a tak dal rychle Norringtonovi Jackovi věci. Tohle patří jemu. Po zajetí Elizabeth byli Mulroy a Murtok členy posádky lodi Dauntless, která ji hledala. Ještě předtím ale doporučil Murtok Jamesi Norringtonovi, aby se na černou perlu zeptal Jacka Sparrow, a což ale jak víme nedopadlo. Oba se účastnili bitvy proti nemrtvé posádce Hektora Barbossy a přežili. Účastnili se taky popravy Jacka Sparrow, a během které měli bílé paruky, což mohlo znamenat jejich povýšení. Během války s Joelem Rogerem měli hlídat černou perlu, ale to se jim nepovedlo, protože jim byla pod nosem ukradena piráty. Později měli hlídat i vězení v Port Royal, kde byli v tu dobu zatčení Pintel a Raggedy. Těm se sice podařilo přilákat psa z klíče a odemknout celu, ale při svém útěku byli moc hluční, takže byli nakonec zavřeni zpět. Zbyli jsme tu jen my dva? Jenom ty a starý Jack? No tak, pojď si pro kostičku, no hodnej pejsek. Během doby, kdy byl admirál James Norrington kapitánem bludného Holanděna, byli i Mulroy a Murtok členy východoindické obchodní společnosti. Když poprvé uviděli členy posádky Holanděna, tak je vyděsili jejich vzlet, ale na lodi zůstali. Později hlídali truhlu Davyho Jonese, pro kterou si ale přišel Jack Sparrow. Ten si ji bez větších problémů odnesl, protože mezi Mulroyem a Murtokem začala podobně jako v prvním díle konverzace, tentokrát ale o rybácích neboli rybích lidech. Když zjistili, že truhla není na svém místě, tak opustili své pozice a vydali se na perlu. Když se ale zhoupli na ladě, tak narazili do boku lodi. Bitvu ale přežili a po ní se připojili k oslavám porážky Lorda Cutlera Becketa. Pintel a Raggedy si jich sice všimli, ale nechali je. Mulroy a Murtok se po druhé vzpouře přidali do posádky Hektora Barbossy a vypluli s ním na perle. Nevíme ale, jestli se účastnili bitvy s pomstou královny Anny a Černovousem, ale pokud ano, tak ji přežili. Později totiž byli znovu v posádce Hektora Barbossy, a to na pomstě královny Anny. Na ní také jednou založili oheň, kvůli kterému málem schořela celá loď. O tom říkali Hektoru Barbossovi a při další návštěvě jeho kabiny v roce 1751 mu řekli o tom, že někdo ničí jeho flotilu. Hektor jim začal věřit až poté, když se dozvěděl, že se jedná o Armanda Salazára. Tři vaše lodě už potopil. Je to nějaký kapitán Salamandr. Samovár. O pár dní později hledala pomsta na moři tichou máří. Když ji konečně našla, tak přiměl Barbossa Salazára, aby pomstu neničil, ale vyslechl si ho. Po rozhovoru Salazar přijal nabídku, že mu najdou Jacka, a tak se přeživší z posádky přesunuli na máří. Mulroy a Murtok pak viděli, jak Salazar málem dostal Jacka. Když byla část posádky kapitánem popravována hlavou dolů, tak si řekli, kde mají své poklady. Svůj poklad měl teda jenom Murtok, a to na ostrově Aruba. Poté, co Salazar neochotně souhlasil, se do zátoky oběšenců vydal Hektor s částí své posádky, včetně Mulroye a Murtoga. Když byl Jack osvobozen ze své nedobrovolné svatby, tak se Mulroy zeptal, jestli ho dovedou k Salazárovi. Hektor však chtěl najít trojzubec, a tak začala výprava za ním. Kapitáne, neměli bychom se Salazárem vyhandlovat pana Sparrowa za naše životy? To by šlo! Když perla vyrostla do své původní velikosti, tak posádka zatkla Jacka, Henryho a Karínu a vzala je na loď jako vězně. Za kormidlo se postavil Mulroy, který řídil loď do té doby, než se objevila na obzoru tichá máří. V ten moment ho vystřídala Karína, která loď dovedla až k ostrovu, který byl obrazem hvězd na nebi. Mulroy a Murtok zůstali na perle a pak pomáhali Hektorovi snížit kotvu, aby mohli na loď vylézt Jack, Henry a Karína, kteří byli u trojzubce. Když se zanedlouho poté dozvěděli o smrti svého kapitána, tak si sundali klobouk na jeho počest.
Když se Jack znovu stal kapitánem Černé perly, tak zůstali Mulroy i Murtok v jeho posádce a vypluli s ním za jeho milým horizontem.